den, já vás vítám u dalšího dílu Módy bez mola. Jmenuji se Gabriela Premusová, no a tento díl, když jsme se bavili minulý díl o béžových, tak v nich budeme pokračovat, ale vidíte, že se změnil charakter té béžové a ty z vás, které pozorně poslouchali, vědí, že za mnou je z velké části béžová do tepla. Ale o tom později, takže tento díl bude safari, bude plný zvířecích vzorů a bude jak jinak než poutavý a zajímavý a hlavně sexy. Co dále? Mimo to bude jedna velká výzva, protože hledáme do týmu kolegyni, která by nám posílila tým a která by nám tady rozzářila opět náš prostor, naši prodejnu a pomohla nám tvořit tento zajímavý projekt. Takže o tom více dále ve videu. No a abych nastínila, jaká ta kolekce vlastně je, tak pojďme se podívat na malou ukázku této kouzelné kolekce Monary. Je to pro vás moc. V téhle kolekci si vybere téměř každý, protože kombinovat můžete bez těch vzorů tu kolekci, anebo si potom můžete vybrat mezi jemnějším zvířecím vzorem, anebo takovým hodně, hodně výrazným tygrem. Teplákovka, kterou držím takhle v ruce, je top. Chystáte se na dovolenou, podařilo se vám se dostat někam ven, máte koupený zájezd a těšíte se. Skvělá cestovatelská souprava, které budete šik, ale přesto vlastně je vysoce komfortní. Tak a teď se dostáváme k tomu, jak si vybírat tu teplákovku, protože mnoho z vás říká, že v teplácích se necítíte, že to není jakoby pro vás komfortní vypadat tak ledabile. Tyto teplákovky jsou trošku jiný level a já vám hned vysvětlím, jak si tu teplákovku vybírat. U toho se zastavíme jako první. Velmi důležité, pokud třeba máte pocit, že vás klasické tepláky rozšiřují, není to úplně fajn, tak pamatujte na pár věcí, které z tepláku udělají takové tepláku kalhoty. Jsou to kapsy a jednoduché detaily, které se tam přidávají. To znamená, když na teplácích budeme mít takhle kapsy, budeme mít třeba tyto klínové kapsy, které se běžně používají v klasické kalhotě, tak vlastně už to nám posouvá ty tepláky někam jinam. Nezapomínejme na lampasy. Lampasy, které nejsou sporty, nejsou v tom stylu jakoby velice sportovním a takovém až do toho art leisure style, tak vlastně vidíme, že tady jsou kamínkové lampasy a ty tomu dodávají trošičku takový ten glamour look, takový ten něco navíc. Takže přestože jste v tepláčcích, které bez spodu jsou takhle ještě zarolované, nahoře mají černou záměrně, aby tady nevystupovalo bříško, tak tyhle ty jsou vysoce komfortní, co se týká materiálu a vlastně delikátně zpracované, co se týká toho střihu. Bundička. Opět, když máte pocit, že klasická teplákovka je příliš tepláková, tak Monary vytvořilo něco, co se jen tak nevidí,
a co poutá pozornost právě nahoru. Je to kapuce, která je vevnitř, ale saténová, právě s tím tygřím vzorem. A ten vzor nám udělá to, že se vám všichni dívají nahoru. Takže přestože třeba máte plnější pozadí, tak vy tu pozornost dáte nahoru a všichni se vám dívají vlastně na váš obličej. A tato partie pak zůstává čistá. Do spod už můžete dát klasické tepláky, ale to, že si vezmete nahoru tuhletu bundičku, kde nahoře máte tu saténovou záležitost, tak poutáte opět pozornost nahoru a o to nám jde. Třičtvrteční rukáv je rozhodně jiný a mírně nařasený rukávek tady v té partii je také delikátní. Vidíte, že prostě když my vytvoříme tady něco nebo objednáme něco, co nazýváme teplákovkou, tak to nebude úplně tak klasická teplákovka. Máme i ty, ale narážíme na to, že ne každá žena se cítí prostě v těch teplácích fajn. Takže tohle je trošku něco jinak. No a co všechno k té teplákovce kombinovat? Na to se podíváme za moment na video, ale já musím ukázat tohleto geniální tričko. Opět je to totiž ten skvělý materiál, model, který máte rádi a jak s ním právě pracovat. No já vám ukážu zblízka, co na tom tričku vlastně je tak skvostného. Nejenom, že je tady po straně lurexová nitka, trošku spadlý rukáv, zarolovaný rukáv, ale vlastně opět asymetrie v podobě nápisu a na střed obrázek, tak aby optika způsobila to, že se vám všichni budou dívat na střed a nikoho nenapadne si dolů. Ten materiál je právě hutnější, to znamená, kdo se bojí těch tenkých bílých triček nebo světlých triček, tak tady vůbec neváhejte, protože já držím v ruce 34 a vidíte, že ona nemá být úpla, má být spíše rozvolněná právě na kombinace, na které se podíváme teď. Check the mic and make sure it sound right, boys. Začali jsme hodně o teplácích a o takové té sportovnější módě, hodně komfortní a v komfortu zůstaneme, ale půjdeme do takového glamour stylu, to znamená do něčeho, co je více luxusní. A já začnu kalhotami. Proč kalhotami? Safari styl rozhodně tam patří právě kalhoty. A opět jsme nevěděli, které pro vás vybrat dřív, protože jsou prostě skvostné, jsou do pasu, zkrácené, nadkotníčkové. A tady teda klasika v tom cargo stylu, naložené kapsy, mají být trošku volnější, trošku takové stylové. On ten materiál, kdybyste si mohli stáhnout, je schválně velice, velice komfortní, ale jakoby pevnější, aby držel tvar. Vidíme spoustu detailů, krásně propracované i v zadní partii ty kalhoty, takže je to takový delikátní kousek. A kdo teda je milovnicí kraťasů, tak tady musím podotknout, že jsou jedny velmi, velmi pěkné. Opět je to střih, který je vysoký do pasu a vlastně takto vypracovaný. Zase ta barvička, která hraje do teplých odstínů, má zlatý podton, zlatý nádech. A plynule se dostávám nejenom k tomu, že vám ukážu celou kolekci Monary, kterou tady teďka máme a mimochodem teda od zítřka, od pátku je k dispozici na
opavět, velká část, neříkám, že úplně všechno, velká část, tak se dostáváme k tomu, jak vlastně pro různé typy barevné kombinovat ten safari styl, když tam teda třeba ta barvička je v tom zlatavém teplém odstínu. Je to vyloženě o vás, protože s touhle barvou velice dobře vypadá černá. Pokud nahoru dáte černou, tak i zimní typ nebo žena, která právě miluje černou, si může dovolit i tady toto a třeba doplnit zlatýma botama v tom botníku šatníku. Je to čistě o vás. Tato barevná kombinace se už druhý rok stává jednou jakoby s nejvíc top kombinací, ať už je jaro, léto, podzim, zima. Baví nás moc. No a když jste teda ten potom teplý typ a nechcete mít u obličeje tu černou, tak pak stačí zaměnit například svetříkem, který má takový lehký podtón právě do lomené bílé, jsou tam zlatavé odlesky, jsou tam teda i stříbrno-šedé kamínky, ale když se podíváte pozorně, tak táhne ta barevnost více do tepla než do studena. Takže i tato kombinace je možná. No a samozřejmě, jak jinak než s leopardíkem. A tady opět vidíme, že hraje ta barevnost, ať už na tu stranu nebo na tu stranu. Krásná kombinace s tílečkem, hodně, hodně sexy. Takže těch variací je spousta. A ať už dáte nahoru zlatý top, který bude vyloženě podporovat zlatistý nádech těch kalhot, anebo černou, nebo si zvolíte neutrál, je to čistě o vás, ale vidíte, že i ta barevnost se dá krásně propojovat, harmonicky kombinovat a je to čistě o vás, co milujete za barvy, v čem se cítíte dobře, ale pamatujte, že u obličeje je dobré mít svůj kontrast, svůj sytost, jak jsme se bavili, to znamená, když mi sluší u obličeje jemné barvy, budu nosit u obličeje jemné barvy. Pokud zářím ve výrazných kontrastech, tak si dopřeju ty výrazné kontrasty. A v té spodní části pak doplňujeme různé variace tak, aby to vypadalo harmonicky. Takže tady vidíte, že ten šatník se dá poskládat geniálně. A my se teď podíváme na to, jak to vlastně prokombinujeme a hlavně se teda koukneme na tady tyto kalhoty, protože ty jsou za mě počin, který se Monary moc povedl. Kargo kalhoty patří do volnočasových kalhot, ale mně se zdá, že ta móda z té elegance ustupuje a ono i v těchto kargo kalhotách, jak jste viděli, můžete působit vysoce elegantně, může to být vysoce luxusní záležitost, pokud to pojmete právě tak, jak jsem ukazovala ve videu do toho stylu elegantnějšího, a nebo si můžete zvolit samozřejmě ty safari looky do toho víc casual stylu. Je to čistě o vás, dá se s tím pracovat. Když se bavím o světle, tak musím vytáhnout tuhle sukni, protože to je něco, co mi připomíná Yves Saint Laurent, co mi připomíná prostě tyhle ty značky luxusní, které, když jsem byla malinká, tak se tohle to nosilo, Pretty Woman a podobně, mi se to hrozně líbilo. Je to nádhera, ten safari look je prostě delikátní a kdo ho umí nosit, tak v tom zazáří. Světlá, lomená bílá, nádherný materiál. Nelze přes tu obrazovku vám říct, jak geniální ty materiály jsou. Prostě to riskněte a objednejte a budete mile překvapené. Pas.
skvěle nasazený pas, protože tady vidíte, že je široký, tím pádem to bříško trošičku stáhne a tady v těch skladech už pak nevidíme, jak vlastně to bříško vypadá, jestli ho tam máte nebo nemáte. To jsou výborné střihy pro ženy, které potřebují schovat ať už boky, anebo vlastně bříška. Ten pásek samozřejmě můžete dát na stranu více, aby nepůsobil špatně. Vy, kdo chcete nosit pásky, ale to bříško už třeba nevypadá až tak podle vašich představ, dejte si pásky na bok, vždycky na stranu. Je to mnohem lepší, než když to dáte tady na ten střed a vlastně upozorníte naopak na to bříško, které vás třeba trápí. Jo, ono ani nejde vidět, ale vy ho tam prostě vidíte. Pak ještě jedna věc, když jsme se bavili o kontrastech. Nedávejte tam prostě třeba černý pásek tady na ty světlé věci, protože ten kontrast způsobí, že se tam budou všichni dívat. Takže jemná spona, výborná záležitost. Tady vidíte, jak je vlastně zauzličkovaný, to je taky perfektní používat a udělejte vždy na stranu a vůbec to nevadí, že tam nějaké bříško třeba bude. A když mám na sobě leoparda, tak leopardí vzor je sám o sobě výrazný a my jsme samozřejmě nemohli skončit jenom u tohoto ponča, ale my jsme chtěli, abyste měli i jiné kousky. Takže já vám je takto přiblížím, určitě je uvidíte, ale prostě musím říct, co je na nich tak wow. Víte, co mě baví na šatech tohoto typu? Ženy, které chtějí schovat ruce. Tady schovají ruce, ale přitom všechno je prodyšné, vzdušné, je to jemňoulinkaté ten materiál, takže bude dýchat ta vaše kůže, zavinovací efekt i na větší poprsí, velmi, velmi vhodné šaty. Já je tu bohužel ještě nemám, ale vím, že se objeví na e-shopu i v tomto dezénu, takže neváhejte, nám se prodlužují ty délky těch šatů, je to teď velmi trendy nosit to s botama, které jsou klidně bez podpatku. Typu tady tato pantoflička na zouváček, nevím, jak tomu říkáte tam u vás, odkud vy jste, ale prostě tady tahle botka, takže nemusíte vždycky jako vidět šat jako eleganci. Já tady často potkávám ženy, že si myslí, že když budou chodit v šatech, že musí mít jako jehličky nebo podpatek. Není tomu tak. Už dávno tomu tak není. Děkujeme panu Karlu Lagerfeldovi, protože díky němu se dostaly třeba tenisky do popředí a vlastně i my ženy můžeme nosit klidně tyto šaty s teniskami a není to žádné fopa, je to v pořádku. Vyzkoušejte si to, maximálně řeknete ne. Tímhle pořadem a vůbec tím, co děláme, vám chceme ukázat, že ty dogma a takové ty předsudky jsou jenom předsudky. Proč to neskusit? Když už teď konečně máme otevřeno, když už můžete jít do svých oblíbených obchůdků, tak řekněte a jdu do něčeho úplně jinak, než mě znáte. Pojďme to vyzkoušet. Proč ne? Takže kombinace nové pantofličky, které jste si oblíbili v takové té koňákové, tak ty už jsou téměř vyprodány. Myslím, že tam je poslední 40. Dorazily v tady této zlaté. Takže vidíte, že zase harmonicky poputujou, ať už to dáte teda k té teplákovce, anebo k šatům, tak harmonicky poputujou celou kolekcí. Kdo by chtěl víc glamour styl, jakoby takový fakt deluxe jako od Chanela, tak jsou překrásné tyhle boty, které mají vlastně takové, já to tak zašustím, ono to fakt šustí, takový vyloženě efekt slámy a tady vidíte, že odkaz na Chanel tam je, že tam je ten jakoby podkres, je to tam velmi, velmi sympatické, takže taková delikátní botka, která má i velmi zajímavý vlastně materiál pod těmi prsty. Takže tady v Hispanita se myslí nejenom na komfort, na design, ale jakoby i na takové delikátní kousky a detaily, které jsou podstatné u bot. Nejenom pohodlíčko. No a ženy, které zbožňují boty, které jsou vlastně takové běhačky, ale přesto zůstávají prodyšné, vzdušné, tak jsou tady tyto, které mají mírně náběh do růžova. Tady vidíte, že zase ke kolekci, která je tady po mé lavici, tak se náramně hodí a já jsem vám říkala, že my vždycky víme, k čemu to potom kombinovat, že ty boty tady nejsou náhoda, takže tady celou tou kolekcí bezvadně propojitelné. Musím vám ukázat ještě bundičku.
je jiná, není džínová. Vy jste u mě zvyklí, že většinou u Monary tady máme denimové bundy. Toto už není denim, je to hodně odlehčené, je to pružný materiál. Ženy, které třeba mají problém v těch džínových bundách dát ruku, tak tady je ta pružnost, pustí vás to. A přesto velmi hezky vymodelované. Vidíte ty švy, které jsou tvarující takto do středu a vlastně budou opět dělat tu nádhernou siluetu. Ty z vás, které milujou v létě černou, bílou, takové ty základové barvy, nebarvy, tak tento akcent je výborný právě třeba k minimalistickým kouskům, jako je klasické černé tričko, ale ono není tak klasické, vy už to víte, a na to nahodit pouze vlastně tu bundičku a máte černé klidně legíny, nebo já nevím, tepláčky, džíny, doplňte si tam cokoliv, tak tohle bude mňam. Samozřejmě je to krásné i k těm světlejším tónům. Tam je to o vás, kam to chcete vlastně pustit, tu džungli. Takže to jsme si ukázali takhle letem světem kolekci, která je tady. Musím podotknout, že jsem tady zařadila i šaty z Malvina, které jsou skvělé na větší prsa. Řeknu to tak, jak to je. Prostě, když máte větší prsa, toto vám udělá velmi dobře. Ten materiál je jako žvíkačka, on se takhle natáhne a vlastně schová vám to ručky. Na toto období, které je teď aktuálně, jsou to výborné šaty. Přestože mají vlastně zipy na boku, tak je nikdo nikdy nezapínal, protože prostě oni jsou tak měkonké, že se ty zipy ani nepotřebují. Opět, když se podíváte na ten vzor, spousta žen se mě ptala, no a nebudu v tom jako veliká, nebudete v tom veliká, protože když se podíváte, tak přestože to je taková divočina, tak na koncích rukávu a na koncích těch šatů je jakoby taková porta. A to je ono, co tu pozornost přitáhne dolů a v tom vzoru se ledaco skryje. Takže zase, když se podíváte perličky kolem výstřihu, to je ruční práce, ručně našívané a opět tu pozornost taháme nahoru. Takže vidíte, že to budu opakovat asi velmi často, protože to jsou ty základy té módy, že vlastně tu pozornost tahám do výstřihu a tahám ji dolů, dolů, jakoby zápěstí, kolena, rozumíte, tam, kde končí nožka. Jo, prostě je to potřeba to tahat tam, kam chceme a tady se tomu třeba například chceme úplně vyhnout. Další bezvadné šaty, které možná byste jako na ramínku, jasně, další šaty. Ne. Tyhle víme, proč tu máme. A asi vás to už napadá, ty, které nás sledují delší dobu, už budou teďka znalejší, uvidí to na první dobrou. To, že je to tady takto předělené, nám udělá to, že vlastně vy budete opticky vypadat vyšší, štíhlejší. Tím, že jsou dlouhé, tak vás opticky vytáhnou do výšky a tady právě to rozrastrování těch vzorů, ten kontrast, zmenší tu ženu, protože vlastně vy budete okem vnímat buď jednu polovinu nebo druhou polovinu. Rozparky na bocích pro pohodlnou chůzi jsou samozřejmostí a vevnitř vlastně zhruba těsně nad ten rozparek vlastně, tak je i podšívka všita, která je z přírodního materiálu. Takže nádherné, nádherné šaty, opět delikátní záševky, takže tady nebudou dělat neplechu. Některé ženy to nemají rády, mají rády ty šaty konstrukčně zvládnuté, ne jakoby do komfortu, jakože materiál kdekoliv, ale vlastně takto, aby byly trošku, aby definovali ten tvar. Vždy pamatujte, já už chystám jakoby díl, kde si budem povídat jenom o šatech, abyste se dozvěděli trošičku víc o tom, jak pro kterou postavu je co vhodné, ale my si budeme povídat, že ten styl, ta definice toho stylu je vždycky nad všema těma pravidlama. A denně to tady zažívám na prodejně, když prodávám, protože kolikrát se řeknete, no ta paní má nízký kontrast, všechno to, a najednou vám vyjde třeba v těchto šatech právě proto, protože prostě má v sobě to šelmu a možná ji ani nikdy ještě v sobě neobjevila. Tak ji objevte právě vy, právě teď s námi. Šaty, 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 šaty milujeme, vy to víte, a já vám ukážu ještě jedny, které tady jsou takhle schované za mnou. Šaty.
Já tady jenom zastavím na chviličku, protože tyhle jsou prostě, ty chcete mít. Jsou teda, nejsou černé, jo, já nevím, jestli to tam půjde vidět, ale oni jsou takové nádherný odstín hnědé, taková temná hnědá, s mírným nádechem právě do šeda, taková šedohnědá, ale víc do hněda. Doufám, že ty fotky nebo to video venku vám ukáže potom ten správný odstín. Proč tady zastavuju u těch šatů? My budeme mít určitě speciál na šaty, já vám vysvětlím, na co si dát pozor, ale tady zastavím, protože mnoho žen k nám chodí a chce jednobarevné rovné šaty. Nedělejte to. V jednobarevných rovných šatech nevalného střihu vám vyletí všechny nedokonalosti, které máte od děličku na zadečku, po prostě bříško vyklenuté, špatné držení těla se tam ukáže, všechno možné a nemožné. U jednobarevných šatů buďte dvakrát tak náročná než u vzorovaných. Protože vzorované, pokud jsou dobře nasazené vzory, tak se ledacos ještě dá odpustit. U jednobarevných neodpustíme prostě nic, ta postava tam jde vidět naplno a když ty šaty jsou špatně střižené, tak nejenom, že ukážou všechny nedokonalosti, ale oni je vytvoří, což je mnohem horší. Takže jak se na ty šaty dívat jinak? My jsme říkali, že když chcete tahat pozornost nahoru, vždy se zaobírejte tím, že je potřeba tady mít třeba nějaké detaily, nějaké zdobení, kapuce, šňůrky, všechny tyhle ty detaily nám tahají pozornost nahoru. Výborná záležitost. Další věcí je samozřejmě samotný materiál, ale ten vám nepřenesu, takže to tady nejde. Ale co vám můžu ukázat, jsou švy třeba tady u Monary, které jdou z boku a jdou takhle dopředu. A na druhé straně to samé. Proč tam jsou? Oni formují tu postavu a dělají ji krásnější, tvarovanější, delikátněji. Takže ty švy jsou báječné. No a když se podíváte zezadu, opět vertikála, opět dlouhý šéf, který vás opticky vytahuje do výšky. Spousta detailů, které mají smysl. A já jsem ráda, že se na nás díváte, že vás ta móda zajímá nejenom z pohledu cena, líbí, nelíbí, ale že chápete, že třeba trošičku občas i nad tím přemýšlet, možná si zkusit někdy ty skutečně báječné šaty, abyste viděli rozdíl, že můžete vypadat tak nebo tak. Úplety top, vy jste je viděli už v podobném vlastně, kdo má doma, kdo si objednal, ví, že tyto úplety jsou geniální. Buď kardigen, který se bude určitě hodit po celé léto, jaro, rána a tak dále, v barvě, kterou zkombinujete velice lehce, a nebo vlastně svetřík, který má zkrácený rukávek. No, já mám ráda úplety tohodle toho typu, takže určitě je nevidíte v díle naposled. Tričko s tunýlkem, milujeme je všechny, nádherný odstín a já když ukážu to tričko, musím ukázat i karga, ty jsou teda ty pravé, takové ne už ze safari stylu, ale takové ty až trošičku bych řekla vojenské, funkční, spousta kapes, spousta niancí, vidíme tady asymetrii, jedna kapsa, druhá kapsa, třetí kapsa, čtvrtá kapsa, delikátně zpracovaný spodní díl, takže budou do úzka, na zip, jsou top. Barva taková hnědá s mírným nádechem do zelenkava a tady vidíte, jak báječně vypadají spolu. Je to prostě top kousek. Safari nádech je ještě tady v tomhletom tričku, takže jenom tak z lehínka ukážu, proč se k němu vracím. Zadní partie je pružná. Přední partie je pevná, takže zase ženy, které chtějí mít jakoby halenku, ale ten komfort toho trička, tak doporučuji toto. No a na konci úplně uvidíte tohleto kolekci naživo, takže určitě si počkejte a my se za chviličku podíváme na to, koho vlastně do toho týmu hledáme. Líbí se vám náš pořad? Líbí se vám, jak děláme věci možná jinak? Tak pojďte k nám do týmu. Co hledáme, koho hledáme, jak to vypadá ta naše práce? Představte si krasobruslaře, jak krásně bruslí s lehkostí, ale je zatím spousta dřiny. I tak vypadá naše práce.
Když přijdete k nám do prodejny a my vás obsluhujeme, je zatím spousta znalostí, je zatím spousta hodin učení se, je zatím spousta přípravy, to znamená nošení, vybalování, přenášení, prostě žehlení, uklízení toho prostoru, zaklízení pro pořad a tak dále. No, spousta práce. A to největší potěšení je, když odchází spokojený zákazník s úsměvem na rtech. I pod tou rouškou jde poznat, že se usmíváte. A je spokojený a prostě předali jste kus nějakého umění a ta žena bude zářit, kudy bude chodit. Součástí tohoto se můžete stát právě vy. Jaké máme požadavky? Nemusíte být vyučená v oboru, nepotřebuju, abyste uměla cokoliv. Důležité je, abyste měla srdíčko na správném místě a chtěla to. To, že chcete pracovat v takovém týmu, jako jsme my, to je základ pro to, abych já s váma byla ochotna pracovat. Takže je to tak, jak to říkám, tak se nebojte. Na www.lagabriela.cz najdete e-mail, najdete kontakt, nebo vlastně již od zítřka tady budu na prodejně celý další týden, skoro téměř já, takže pokud se mi chcete přijít ukázat nebo se pozeptat, klidně se zastavte, ráda odpovím na všechny otázky, na které budu znát v tu chvíli odpověď. Takže tak to zkoušíme najít někoho, protože já věřím, že si nás člověk, který s náma bude spolupracovat, musí najít sám. Takže snad tam jste na druhé straně? Nebo znáte vy někoho, kdo by chtěl pracovat v Opavě, v týmu? Nemusí to být plný úvazek, může to být poloviční, může to být nějaký speciální úvazek, takže i maminky třeba s dětma, které mají pocit, že by chtěli se takhle třeba začít realizovat, tak se nebojte, nebojte se přijít, já vás nepokoušu a myslím si, že se můžeme poznat a třeba ať už teď hned nebo do budoucna navázat nějaké spolupráce, takže hledáme pomoc, protože je pravdou, že je toho čím dál víc na nás a já bych tyhle pořady chtěla dál vysílat, protože si myslím, že ta odezva od vás je stále taková, že nás máte rádi, že chcete ty informace. Takže když už jsme s tím začali, tak už v tom chceme pokračovat. A já věřím, že jednou se třeba uvidíme všichni naživo na nějaké velké party, kde vás všichni osobně poznám, protože je to hrozně zvláštní, když vás znám jenom podle jména a takhle přes tu kameru je to jinačí. Takže děkuji vám ještě jednou teď aktuálně na www.lagabriela.cz najdete kolekci Munari, která je za mnou a již příští čtvrtek se opět uvidíme na YouTube La Gabriela a já vám můžu říct, že to bude z Beatu Heyman, bude to kolekce léto, takže si určitě užijete naplno. Krásný večer, děkujeme, že jste s námi, děkujeme, že vás bavíme, my to děláme s láskou pro vás. A teď pojďte už někdo k nám do týmu, ať je tady veselej a ať tady máme někoho, kdo nám pomůže spolu vytvořit tyto nádherné pořady, tento nádherný svět módy a krásy.